Překrásná obec Pavlov, jejíž břehy omývá Novomlýnská nádrž, využívaná především jachtaři z celé České republiky. Je součástí kaskádové soustavy přehradních nádrží Nové Mlýny, která kromě primárního účelu, zamezení záplavám, slouží i k rekreaci či rybolovu. Dominantou krajiny je Děvín, nejvyšší vrchol Pálavy. I přes některak ohromující výšku 549 metrů nad mořem vystupuje monumentálně nad okolní nížinu. Na obec samotnou schlíží římskokatolický kostel svaté Barbory, který je chráněn jako kulturní památka České republiky. Ostatně od roku 1995 je chráněna celá obec jako vesnická památková rezervace díky souboru staveb s barokními štíty, stoupajícími k protáhlé návsi či renesančními vinařskými domy s jádrem z 16. století. Obec Pavlov, ležící zhruba 9 km severně od Mikulova, mimo jiné proslavila i archeologie. Díky bohatství nálezů dokonce nese kultura lovců mamutů z mladší doby kamenné název Pavlově. Teď se ale přeneseme do 13. století, kdy se datuje první zmínka o gotickém hradu Děvičky, jehož zřícení nazdobí nejvyšší pavlovský vrch. Zhruba 550 obyvatel se krom krás obce může těšit i dostatečné občanské vybavenosti a turisté pak rozsáhlé sítě ubytovacích zařízení, restaurací a 3-kilometrové naučné stezky pavlovské vinice a sklepy. Právě v tomto jedinečném kraji snoubícím historické poklady a škálu přírodních památek s unikátní mozaikou fauny a flóry vznikl projekt U Venuše. Multifunkční areál, vybudovaný na historických sklepích z 18. století, z dílny čím dál tím věhlasnější architektonické kanceláře Burian a Křivinka. Ti se při vytváření koncepce nárožní stavby řídili původní urbanistickou strukturou. Na pohled tříčlenná budova ale tvoří kompaktní celek, jež při moderní interpretaci vychází z místní stavební typologie. Soudobý objekt je v rovnocenném dialogu s historickou zástavbou. Tato zdařilá realizace se pak dočkala i uznání v podobě nominace na cenu klubu za Starou Prahu. Srdcem budovy je Pálavská galerie vín. Hned u vstupu nás uvítá vinný bar, jehož interiér je též z dílny zmiňovaného ateliéru Burian a Křivinka. I zde se prosazuje jejich koncept. Sazení novodobého vizuálu do smyslem tak zvyklostního místa umocňují použitím kombinace právě tradičních i moderních materiálů. Vznikl tak prostor pro příjemné posezení jak v kolektivu, nebo k práci či relaxaci u knihy. Stěny vinného baru pak současně poskytují plochu pro výstavy obrazů a fotografií. Beton, zde dominantní materiál, stráží plně vybavený bar, jehož pult je stejně jako mohutný degustační stůl z dubového dřeva. Kvalitní doutníky jistě potěší, ale hlavním artiklem jsou tu pochopitelně lahodná vína, které zde můžete nakoupit za cenu jako od vinařů. Na ty se zaměřuje samotná galerie vín, situovaná v historickém sklepu, plynule navazujícím na tento příjemný bar. Hned od vchodu upoutá Venuše, dílo akademického sochaře Arnolda Bartůňka. Tvůrci projektu chtěli vytvořit prostor, kam budou moci lidé zavítat kdykoliv v roce a ochutnat tam špičková vína z pálavské oblasti. Řekla bych, že se jim to rozhodně podařilo. Rozmanitá sbírka 60 vzorků reprezentativních odrůd, doplněná o několik sladkých vín, které vám otevře a podá místní someliér. O výběr se postarala degustační komise. Podmínkou byl původ v jedné z 57 viničních tratí, procházejících 7 pálavskými obcemi. Vzorky jsou vystaveny v pořadí vesnic, které reprezentují. Můžete tak putovat po Pálavě, aniž byste opustili tento mimořádný objekt. To, co nás ale zajímá především, se nachází v podzemí. Je nám potěšením vám zastoupení majitele nabídnout prodej vinného sklepa se samostatným vchodem, jež je součástí tohoto skvostného celku. Před sklepí je dostatečně prostorné pro zbudování individuálního posezení. Tomuto záměru vychází vstříc zřízené toalety, v tomto případě i v podobě pro handicapované. Sklep samotný je obdélníkového půdorysu a zabírá úctyhodných 150 metrů čtverečních. Díky své velikosti tak dokáže uspokojit téměř každý záměr. Máte vinařství v turisticky méně zajímavé oblasti? Co takhle showroom s ideálním prostorem pro degustaci a skvělými podmínkami pro uskladnění vína? Nebo vás láká provozovat restauraci, cukrárnu, či hledáte netradiční místo pro sídlo své firmy? Majitel je ochotný vám tento kvelbený sklep stavebně upravit, aby co nejlépe vyhovoval vašemu předmětu podnikání.
Ať už máte zájem o vinný sklep k soukromým či komerčním účelům, rozhodně byste neměli minout další exkluzivní možnost. Poslední volný apartmán k prodeji v této mimořádné budově. Ať už hledáte investici, rekreaci či rezidenci, rozhodně jste našli to nejlepší místo na celé přenádherné Pálavě. V případě zájmu o více informací či sjednání prohlídky, využijte prosím uvedený kontakt.